pod vlivem posledních událostí. Rozhodl jsem se pryč se zlostí. Kubo, vstaň, jsi nevinný, nespáchal si žádné zločiny. To znamená, pane, to znamená, že jsi volný. Jste milostivý a hodný, jak se vám jen odvděčím. O něčem bych věděl, budeš mým správcem pramenů. Vděčný vám navždy zůstanu. Prameny budeš spravovat a hlídat, peníze od hostů vybírat. Bude ze mě bohatý pán, tak skvěle byl jsem obdarován. Lázně budou výnosnější než sedlačení, lepší koupele a voda půjdou zpeněžit. Na lázeňství chci se zaměřit. Promiňte, pane, že jsem tak smělý, ale všichni bychom vědět chtěli, co bude s vašimi pastvinami a polnostmi a s námi. Pro mě, za mě, co se týče prasat, mohou si klidně pole spásat. Mene meritum, jste tak šlechetný, pane, pane. Proč tak velká věc se stane, jak je to jen možné? Řekni mi, Kubo, příteli, modlil ses k Janu Křtiteli. Ano, a on učinil zázrak. Považte, pane, jak pak je to patron velmi mocný. Och, ano, mě, tedy nám a kraji, by mohl být i nápomocný. Ukaž, jak jemu mám zpívat, ukaž mi, jak ho mám vzývat. Nenech se už déle prosit, nauč mě se k němu modlit.